Moniko, stará dobrá kontrolní otázka, máte ještě přítele? Ano, mám a plánuji to ještě dál. Jak jste se, kolikrát jste se třeba viděli od vašeho triumfu v Miss? My se vídáme téměř každý den, protože my si na tu chvilku pro sebe vždycky uděláme, takže super. Takže všechno v pořádku, žádné mráčky, všechno klape. Ne, je úplně jasno. Ale předpokládám, že tak, jak to bývá u všech vítězek Miss, už chodí SMSky, hokejisti píšou, minimálně na sociální síť. Ne, vůbec. Já asi nejsem dostatečně přitažlivá, nevím, mám vypnutý radar, nevím. Nic zatím nedochází a ať to tak doufám zůstane. Změnilo se pro vás něco od vašeho vítězství? Máte méně času na školu, více práce? Přesně tak. Teďka se to misí povinnosti jdou trošku dopředu, ale už to pomalu trošku utichá, a takže nastupuje zase škola a snad ji úspěšně dokončím. Dostala jste už třeba nějakou lukrativní nabídku? Ještě ne, já pořád asi čekám a snad to bude dobrý a něco vezmu. Chodíte na castingy nebo vysloveně jenom prostě teď čerpáte z toho, že jste Monika Leová, česká Miss Earth? Ne, na castingy nedocházím, protože nejsou žádné nabídky jako v tomto směru. Já bych typla, že třeba Sapa už vás musela oslovit minimálně, nebo Holešovická tržnice. Jo, říkali na boty sleva, ale dobrý.